Ty jsi cynický parchant, víš to? Lze naplnit americký sen a znovu potvrdit základní pravdu, že z mnoha se stal... Slyšel jsi to? To je pro tebe. Chcete mě rozesmát? Jeden lid. Mýtus stvořený Thomasem Jeffersonem. O, ty se pouštíš do Jeffersona? Příteli, to je americký světec. Protože napsal, že všichni lidé jsou si rovní. Čemuž evidentně nevěřil, když nechal vlastní děti v otroctví. Byl to boháč, který nechtěl platit daně Britům. Tak psal hezký řeči a podněcoval lůzu, která pro ně pak umírala, zatímco on seděl, popíjel vínko a šukal svoji otrokyni. A tenhle mi bude vykládat o společenství. Nechtějte mě rozesmát. Já žiju v Americe. A tady jsme každej sám za sebe. Amerika není země. Je to jen biznis. A teď mi sakra zaplaťte.